A byl táhni to pořádně. Dobrý. Vůbec, to nebolí. Vůbec nebolí. Nebolí? Je. Potom bude. Já ti říkám, že to máš rozbitý tu věc, ty vole. Nebolí ti to, teda? Ne, ale asi bude, až budeš blíž tady. K tomu obličeji. Kdy tam už je? Fakt? No, to dělal odzadu. Já to dělám právě od toho. Od spánku. Prosíš to? No. Aha. Zdravím všechny. Natočil mě pána Papera. No, pan Pacer. Ne, já jsem hrozně citlivý. No, ty kundo. Já jsem se spala. Spíš to máš. Komentuj to nějak. Jak to mám komentovat? Řekni nějaké datum, jaký je počasí venku. Kolik datum je? Já nevím, 5. asi. Jo, vlastně včera bylo, no jo. Vzadu to bolí víc. Jo. Jo, bolí to vzadu víc. Ale je to furt takový. Už jsme na hlavě. Jo. Tak počkej, teď tohle jo. To je asi bolelo. To bylo spíš taky, že se to nedalo vydržet, no. Než jako, že by to bolelo, no. Už to bude. Ale to omyluje jenom ze sínem začátky. Já bych udělala tohle, tady to bych udělala víc. Ještě víc nahoru, víš? Nahoru do vlasu, no, tohle. No, asi jo, tak já to omylu a dodělám to. Já jsem větší šoky, no. No. Jako, bolí to méně než dole. To přísloví No. tak bolelo hodně. Hlavně tady to je takový, víš jak ne. Máš jenom čárečky, pár plavek čáreček. Jaký máš z toho pocity? Jaký máš z toho pocity? Slučně mě strašně rychle břecho, srdce, nemůžu mluvit. A je to příjemný, jak to brní do té hlavy, jako není to strašný, fakt to není vůbec se nebojte toho, ale nikdo si to nedělejte. Začínal od toho spánku, tam tě to bylo nejméně. No, v spánku to vůbec nebolelo, nevím čím, to je možná, že obličej nemá tak citlivý typy, že? Co obličej? Že u toho spánku to bylo To nejméně. nebolelo, no. No. A já, že tady jako 4 minuty a máš to hotový skoro, jo? Já vím, no. A máš to se vybarvovala totiž, proto to bylo tak dlouho. Já musím ještě tady to dotáhnout, to je jenom takový obrys, aby se mi to nerozpilo, víš. No. Takže. Vzadu to. Takhle, olouček.
Je to už je dobrý, ne? No, Tady to už tak nebolí, ne? vůbec to nebolí. To už jenom takový stárečky budou slabý. Mám jim někde. Já jsem nejdřív myslel, že jsi si vzala ten segru. To myslí každý. No. Chyba. Ne, ne. Aha. Nebolí tě ruka. No, už trošku. Jak zvládnu. To vám nemusíme celý. Už to mám skoro celý, tak to nevypnu, ne? Tý to bude. Mačkat mi ruku víc, než já tebe. Já už nevím, ty jak tam sednout pořádně. Ty byl stoupnout třeba chod dokola. No. A tak můj obličej radši. Směj se. Je to rozesmál, já se nechci smát. To je tady ty strany. Z jaký to je? Kamíci. Kamíci, počkej, tam ty tašky pryč. Jsou tam podívejte já. Mé kamery, ty vole. Tady šašou, ty vole. To si spí u tetování.